Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 62, 71, 24, 25, 41, 55, 64, 20, 11, 10, 56, 63, 80, 32, 35, 14, 47, 67, 43 a číslo 51. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 0, 1, 3, 6, 8 a 7. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.